Naprosto chápu, že ze strany jako vás jako žáků je to pecka, hejde navíc, volná parádička, polička, to naprosto chápu. Podle mě většina učitelů tuhle tu práci musí dělat dobrovolně, protože ta práce je baví a chtějí dělat. Tak proč si sakra potom stěžují, že například mají podle nich malý plat a že jim zvýšili pouze o 8% a ne o 10%? Čau, přátelé, já vás tady úplně, ale úplně všechny vítám u dnešního videjka. Dneska tady máme trošku netradiční videjko. Přátelé, dneska bych tady s vámi si chtěl popovídat o jednom tématu, který momentálně je docela aktuální a konkrétně se jedná o stávku učitelů a učitelek a celkově různých škol. A je to trošku jiný video, než u mě na kanále můžete vidět, ale mě to nějakým svým způsobem nedalo a chtěl jsem vás s tím vyjádřit nějaký svůj názor a hrozně by mě zajímal i ten váš názor, protože určitě nějak se mrkni na moje video a potom samozřejmě tvůj osobní názor napiš mi do komentářů, budu moc rád, budu to pročítat, protože jsem moc vědavej. Pokud se ti dnešní video bude líbit, budu strašně moc rád, když zasadíš, jako já zasazuju nevídaný kořeny, tak ty bys si mohl nebo mohla zasadit nevídaný like, ťukni ho tam, ej, bum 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 bum, díky moc všem, dáme takový aspoň 555 lajků, děkuju moc a půjdeme přátelé k tématu. O tom, o čem vlastně dneska chci mluvit, je momentální stávka vlastně několika škol, jedná se celkově docela velké množství škol, které se rozhodly stávkovat a jedná se o to, že vlastně stát zvýšil o nějakých 8% vlastně plat učitelům a velkému množství učitelů, učitelek a prostě školám se to nelíbilo. A oni požadovali, pokud se nepletu, 10%, původně chtěli, myslím, 15% a nakonec se stalo to, že dostali schválených 8%, že budou dostávat od příštího roku více jako peněz. No, co bych chtěl tomu říct, nebo proč vlastně o tomto tématu mluvím? Jedná se vlastně o to, že já si upřímně nejsem úplně jistý, jestli je úplně jako adekvátně, aby tady učitelé začali dělat nějaký takovýhle rozbor, až začnou jako stávkovat, my prostě do té školy nepůjdeme učit, nebudeme a tak dále. Jenom kvůli tomu, že jim nechtějí navýšit ještě o nějaký 2%, co oni si vymezili jako platu. Jako, OK. Já nemám vůbec nic proti povolání učitele, je to super, vzdělávají nás, mládež, dorostence, prostě jasně, je to super. Musí samozřejmě určité věci vystudovat, aby potom to učitele mohli dělat, musí se nějakým způsobem taky to docela hodně dokázat, ale furt to potom dělají sami dobrovolně. A já si nemyslím, že momentálně by učitele byli nějak špatně placeni, nebo aby byli natolik špatně placeni, aby něco takového museli dělat. Proč já o tom vlastně mluvím? Vemte si, kdyby něco takového podobného udělali například zdravotníci, hasiči, policajti, co kdyby se prostě v nemocnicích rozhodli, no my nebudeme pracovat, my tam prostě ty nemocnice nepůjdeme. Tak se vemte, několik lidí například bojuje o život, potřebuje neustálou péči a tak dále a tak dále. A co by se jako stalo? Kdo by se o ty lidi potom postaral? Vemte si, kdyby to, co teď, jaký manévr se rozhodli udělat učitelé, by podobný manévr chytili jako ve zdravotnictví nebo v těle těch různých sektorů, kdyby si řekli, tam my taky nebudeme pracovat, jo? Vy nám nechcete zvýšit, my prostě do práce nepůjdeme. A pokud si nemýlím, tak upřímně si myslím, že učitelé berou například skoro cca a podobně, jako se bere ve zdravotnictví. Někde si myslím, že ne, ale naopak i v tom školství, že berou víc. A to je to, proč mě tohle to strašně naštalo. Proč učitelé dělají takovýhle manévry? Ty tu práci dělají dobrovolně, mají 2 měsíce prázdnin, mají všechny možný prázdniny skoro a tak dále. A i tam to je, myslím, nějak placený. OK, chodí o pár dní teda potom dřív, ale furt je prázdniny a tak dále. Co na tom tak vadí? Tu práci dělají dobrovolně. A to, že oni si určují, my chceme 10% navíc a nedostanou to, tak jako OK, ale jako měli by si uvědomit to, že například průměrná česká mzda není podle mě ani 35 tisíc korun a co se týká průměrné mzdy učitelů, tak je to nějakých přes 35 tisíc, možná i 36 tisíc korun, což je ve finále ještě vlastně více, než je jakoby průměrná česká mzda a i tak s tím jako, dá se říct, jako neskutečný problém. A tohleto videjko, proč točím, tak chtěl jsem prostě vyjádřit svůj názor, že já s tímhle tím nesouhlasím, protože vemte si, že fakt několik sektorů by mohlo dělat úplně to samý a mohlo by to mít mnohem horší dopad.
a já absolutně nechápu, co je učitelům jako tolik vadí. Ještě to nemluvím o tom, že pokud se nepletu, tak jsem někde zjišťoval, že vlastně ty 2%, který vlastně oni jako požadovali, tak vlastně ty určitý jednotlivý školy by ten budget vlastně od toho státu, ty 2% navíc vlastně měli dostat. A jednotliví potom učitelé, kteří například jsou oblíbení mezi žáky, dobře učej, mají příjemné vystupování a tak dále, tak ty ve finále potom tyhle ty navíc ty bonusy by měly dostávat. Takže ve finále pro ty, co pro tu školu dělají fakt hodně, dobře učej, mají příjemné vystupování s žáky a tak dále, tak ty peníze dostanou. Takže já ve finále jako nechápu to, proč tolik učitelů se tak strašně čílí a tak strašně se zapírají, že jako hej, my prostě nebudeme, budeme stávat a tak dále, že v finále, aby jsem pravdu řekl, tak já si upřímně myslím, že se nemají natolik špatně, aby nějakýhle jako rozbroje museli podnikat. Je to pouze můj čistě osobní názor, měl jsem potřebu ho vyjádřit, protože já s tímhle tím ze strany těch učitelů fakt nesouhlasím. Respektuju názor každého z vás, je to prostě na vás, ať vy si myslíte, co chcete, a tohle to video točím kvůli tomu, aby jsem tenhle ten svůj názor veřejně řekl. A určitě budu moc rád, když i vy se do komentářů o váš názor se mnou podělíte. Jak říkám, já těmhle tě vůbec neháním učitele, vůbec nikoho k ničemu nenabádám. Říkám pouze čistě svůj názor, ale za mě osobně tohle to není úplně adekvátní ze strany učitelů. Jako myslím si, že jsou úplně jiný povolání, úplně jiný, kdo může stát, protože pak se jako uvidí, že hej, učitelé to dělají, tak proč bychom to taky jako neudělali? A to potom může mít ve finále mnohem horší dopad, jo? Takhle to vidím já a tohle je můj osobní pohled na to, že jsem na tě nesouhlasím. Já chápu, že pro vás, co můžete být zítra doma, je to cool, je to super, hej, tak den prásky, co více přát, ten týden potom vodoslí utíká, to naprosto chápu, že ze strany jako vás jako žáků je to pecka, hej, den navíc, volná parádička, polička, to naprosto chápu. Chci jako spíš bavit konkrétně o tom principu, nebo o tom, co to učitelé vlastně jako požadujou a co vlastně jako vymýšlej, chápete? Vemte si, že ty učitelé to povolání dělají dobrovolně, jo, a myslím si, že většinou si jich vysokoškolským vzdělání a podobně, kdyby chtěli, tak si myslím, že můžu se najít jinou práci, kdy vydělají si ještě o dost více. Takže podle mě většina učitelů tuto tu práci musí dělat dobrovolně, protože ta práce je baví a chtějí dělat. Tak proč si sakra potom stěžují, že například mají podle nich malý plat a že jim zvýšili pouze o 8% a ne o 10%? To je to, co jim prostě hlava nebere. A ty lidi, co ta práce nebaví, a ti prostě nedělají, když je štve například to, že nějaký žáci jsou drzí a tak dále, souhlasím s tím, mám všechno své hranice, ale bohužel s tím člověk musí počítat. Když ten člověk tu práci dělat nechce a ji prostě nedělá. Vždyť nikdo nikdy nikoho jako nedrží. Jo? Takže to je to, co já jsem chtěl říct s tím videjkem, chtěl jsem nějakým způsobem vyjádřit svůj názor. Určitě budu strašně moc rád, když i vy mi napište váš názor do komentářů. Napište mi, jestli třeba zítra máte školu nebo jestli máte volno. A celkově nějaký váš pohled na tu věc a například jestli nějak ve škole to u vás řeší a jaký to má například třeba určitě nějaký dovadí, mě to fakt zajímalo. A děkuju hrozně moc, že jste se podívali na dnešní videjko, je to trošku něco jiného a měl jsem fakt potřebu říct svůj názor a děkuju všem, že se to dokoukali, mějte se přátelé krásně a brzy už se zase vidíme jako další videjka. Tak jo diváci, mějte se krásně zatím, ahoj, čau. We'll be right back.